Hello there, tady her Sil z Zameru.cz a vítám vás u dnešního videa. Dnes tu mám video, které jsem už dělal na předchozí kanál Dameru.cz. Jenomže v novém kabátku. Dnes se podíváme na recenzi mé asi nejoblíbenější hry, co hraju za poslední léta, a to je Space Engineers. Takže se usaďte a užijte si dnesní tvorbu. Space Engineers je česká sandbox hra od studia Keen Software House pod vedením mocného Slováka Marka Rossi. Hra si dává za cíl v podstatě, aby vaše fantazie se dala využít na plných 100%. Můžete v této hře dělat absolutně cokoliv. Space Engineers je ve voxelovém designu, což znamená, že funguje na takovém v podstatě kostkovém systému, kde používáte kostky na stavbu strojů. Máme zde tři velikosti strojů. Malé a velké. Říkám tři. Ta třetí jsou stanice, které fungují na statické bázi. Malé používáme na stavbu stíhaček, těžebních strojů, lehkých přepravníků. Velké používáme na stavbu nákladních lodí, letadlových lodí, v podstatě dreadnoughtu a úplně všeho jiného, co vás napadne. Jsou takový, co lodě staví i z malých kostiček. Já v dnešní době, jako člověk, co jsem si koupil hru, když byla ještě ve své beta fázi, což bylo rok 2014, mám ve Space Engineers teď nahráno skoro 2000 hodin. Není to hodně, není to málo, je to tak akorát na to, abych mohl udělat zde recenzi. Když jsem dělal předchozí recenzi na bývalém kanálu, měl jsem na hře nahráno 700 hodin. Teď mám trošičku víc, jak bylo teďka řečeno. Hlavní zábavou Space Engineers je takzvaný Creative Mod. Samozřejmě ve hře se nachází i Survival, který není zas tak dobře dokončený. Mně přijde, v podstatě základem ty hry je ten Creative Mod za mě. Ale hlavním, co pomáhá této hře, je komunita. Na Steam Workshopu se nachází strašně moc věcí. Já teďka tady mám zrovna otevřené třeba Steam Workshop. A na dnešním dní natáčení se nachází 416 tisíc položek workshopu. Opakuju, 416 tisíc, což je neskutečné. Nachází se tam lodě, módy, bloky, skripta, umělé inteligence, soundtrack. Mimochodem soundtrack je originální, co je puštěný do pozadí, je absolutně nádherný. Soundtrack nám dělal Karel Antonín, neznámý osoba, možná je to fiktivní jméno. Jeho soundtrack se dá shlídnout celý na YouTube. Můžu doporučit. Jsou tam nádherné části soundtracku. Moje nejoblíbenější znělka se jmenuje Approaching the Stars, kterou vám tam teď hned hodím. A zde máme nádherný kus soundtracku. Samozřejmě Space Engineers se taky vyznačuje fakt, ale jako fakt dobře udělaným multiplayerem. Na Space Engineers v podstatě potřebujete i mašinu, na který to rozjedete. Já na to stroj třeba se svojí grafikou se 64GB RAM, Nvidia GeForce GTX 1080 a i9 Intelem, mě hra běží na plynulých 100 až 120 FPS. Ale řekneme si nějaké specifikace, co samotná hra potřebuje. Na minimální detaily potřebujete 8 GB RAM, GeForce 750, tady mám R9 1070X, DirectX 11, 25 GB volného místa. A na doporučené potřebujete 16 GB RAM, GeForce GTX 1070, 11 verzí Directu a opět 25 GB místa. Samotná hra má 31,5 GB. A teďka si řekneme něco o single playeru Space Engineers. Space Engineers ke svému dní má dneska dvě kampaně. Jedna se jmenuje Lost in Space a druhá po druhém největším updateu se jmenuje Frostbite, což je v podstatě ukázka jedno z nejlepších updateů do samotné hry, a to byl Frostbite update. Ne, že by hra přešla na Frostbite engine, že jo, EA, ale Frostbite, který nám do hry přidal počasí a novou planetku jménem Trillon, což je ledový svět. Nyní k nejnovějšímu DLCčku, který se jmenuje Wasteland.
V podstatě vám hru udělá do takového stylu Mad Max, když to tak řeknu. Pouštní vozidla, buginy, rozbité části, zrezlivé části. Další části, co si ještě řekneme, je absolutně nádherná destrukce. Jak jsem říkal, že Space Engineering funguje na voxelovém designu, je to pravda. Asteroidy, planety, lodě se ničí absolutně nádherně. Ano, planety zničit nejdou, to je pravda, ale jdou těžit. Protože vy zde máte různé nástroje, jako třeba těžičku, svařečku a ještě tam máme... No to je vlastně všechno. Hru můžu doporučit, jak podle mých slov asi můžete slyšet. Sám umím v podstatě ve Space Engineers vytvořit cokoliv. Kdyby někdo z vás, co si hru koupí, chtěl by s ní pomoct, stačí napsat. A my se uvidíme u další produkce.